Během dovolených pořídíme miliony fotek. Občas vznikne mimořádná, která uchová nejen vzpomínky, ale i něco navíc. Jako třeba tahle. I když je fotka výjimečná, může zmizet pod běžnými povinnostmi dne. Ale nemusí zmizet úplně. V první fázi jsme klienty cestovní kanceláře Fisher vyzvali v soutěži k posílání fotek z dovolené. Fotografie ze soutěže jsme analyzovali pomocí speciálního softwaru pro rozpoznávání scén v obrazu s použitím AI. Díky tomu jsme nabídku dovolených zacílili přesně podle jejich zájmu a vkusu. Například, když fotka zobrazovala vodní sport, doporučili jsme zákazníkům k tomu vhodné moře a pláže. Navíc jsme jim v e-mailu poslali místo obecné fotky z destinace jejich vlastní snímek. Tím se z e-mailu stal vlastně vzpomínkový reminder. Oživlé vzpomínky se pak staly tou nejlepší motivací ke koupi nového zájezdu. Nákupy zájezdů u cestovní kanceláře Fisher se zdvojnásobily a ROI dosáhla mimořádných 2235%.